Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska společně vyrazíme na bojiště zase jen tak pro zábavu. No ale jakým tankem to bude tentokrát? Jak jsem vám slíbil v jednom z předešlých videí, dneska to bude Lansen C. Nový prémiový tank na 8. týru, střední prémiový tank a zároveň švédský prémiový tank. Takže tady ho máme dokonce i se speciálním 3D stylem. Je teda jasný, jaký maskování na tomhletom tanku dneska budeme mít, že jo? Tenhle ten super 3D styl, který je za mě, no prostě úplně úžasný, vždyť vy už znáte můj názor na tenhle ten 3D styl. Bohužel tady ale nemám až tak dobrou posádku, má sice 100% a 78% na první schopnost, ale to je tak nějak všechno. Takže žádná žárovka, žádná schopnost kanonýr na střelci, ani nic takového, ani rychlejší opravy. No, to nebude úplně jednoduchý, ale kde mám vzít posádku pro švédský střední tanky, že jo? Zrovna moc jich ve hře není. Teda aspoň zatím, docela se těším, až přijdou ty nový, takže musím tu posádku trošku vylepšit, abych na to byl připravený. No a to se taky dneska pokusíme udělat, že jo? Vylepšit posádku, zahrát 3 bitvy, mezi nimi aspoň jednu epickou, to je dnešní plán. No samozřejmě taky na tomhletom tanku mám nějaký vylepšení. Ventilaci, nabiják a maskovací síť, 30 APček, 20 a 15 héček, k tomu malý spotřební doplňky. Takže úplně klasická výbava, kterou byste čekali na mým středním tanku. No ale teďka už pojďme do první dnešní bitvy. Co nás dneska čeká? Dobrý matchmaking, špatný matchmaking, artináři nebo nějaký zakempený stíhače? Uvidíme, pojďme to společně zjistit. Máme tady hnedka první bitvu, která se odehraje na mapě Lakeville, 9. týry a 8. týry. Takže takový průměrný matchmaking, není to zrovna ten nejlepší matchmaking, ale není to ani ten nejhorší matchmaking. Tady by tenhle ten tank měl být docela dobrý, že jo? No ale kam tady pojedeme? Já bych to asi viděl na tu bažinu, to znamená někam E1, E2 a tam si zkusit něco nastřílet. Uvidíme, jestli to vyjde. Zatím tam dám APčka, ale budu připravený klidně přebít i na ty goldy. Zvlášť, když jich máme 20, že jo? To by mělo stačit. Tenhle ten tank má spousty zajímavých výhod a taky spousty nepříjemných nevýhod. Hlavní nevýhoda u tohoto tanku je určitě to, že nemá pořádný pancíř. To je prostě velký problém. Ale hnedka se podívejte na tu rychlost, na tu pohyblivost, ta je prostě parádní. Dokonce stačíme i pro getu. Teda skoro, kdyby se naše cesty tady teďka nerozdělily. Zároveň výhoda tohoto tanku je, že má docela malou věž. A tím myslím, že jakoby není moc široká, není ani moc vysoká, takže se docela špatně trefuje, pokud někde budeme výjíždět přes nějaký kopec, což přesně tady budeme dělat. A samozřejmě tohle je i doplněný o úžasný sklopení děla, který tenhle ten tank má a toho budeme hnedka využívat. I když teďka se nám tam docela napletlo to pro geto. No, hnedka schytal první ránu za 423, no tak. Tady bude chybět ta žárovka, ale co pak to tu máme, artináře? No tak. Tak tohle nevyšlo. Nejenom, že to netrefilo, ale ještě k tomu on střelil potom pro getu, který byl vedle nás, že jo. Tohle to celkově bylo moc špatný. Moc špatný. Tak ještě jednou. Druhý pokus přichází právě. Zkusíme znova artináře. Podaří se to tentokrát? No, tak podařilo se to někomu trošku jinému, že jo. Náš artinář se o něj velmi rychle postaral. Tak pojďme dopředu. Máme tam 53 TP a uvidíme, co dalšího nás tam ještě čeká. Zdá se, že moc nepřátel tady před náma není. Jakoby nepřátel je to spíš to město. Objekt 430, Lancence, no, tak jsem to zakřikl. Najednou jich tady je docela dost, že jo. To jsem si hodně špatně vyjel pro ránu, ale dobrý. No, počkat. Pěkná rána do toho STG, ale my máme zraněného nabíječe. To snad ne, to nám bude dost chybět tohleto. Potřebujeme nabíječe zpátky v akci rychle. Tak tohle si říká o další ránu. Všimněte si, že to dělo je i docela přesný. Ještě, že nepřítel netrefil. Opravdu to pancéřování na tomhletom tanku je hodně slabý. No tak, potřebujeme nabíječe zpátky v akci. Teď je to dost potřeba. Zrovna teď se nechá zranit. Bohužel tohle to neprošlo, no ono pod tímhletím úhlem do té IS-3 to se ani nedivím. Divím se, že náš Centurion konečně nezničí ten objekt 430, proč ho nezničí? Co to tam dělá? Výborně, nabíječ se nám vrací zpátky do akce, konečně. Už jsme ho tady očekávali. Mohl by ten Centurion zničit toho objekta? Vždyť stačí jenom otočit věží, konečně to udělal. No tak, vystřel ještě, hurá, gratuluji. Teda, nechci být na nikoho zlej, ale proč toho objekta nezničil dřív?
Vždyť nás tady hrozně brzdí a nemůžeme mu kvůli tomu pomoct. Pěkná rána za 334, pořád jenom APčka. No, takhle přes pás už to prostřelilo. To STG pěkně dostalo od našeho artináře. Je vidět, že náš artinář dělá co může a ten jejich toho už moc neudělá. Aspoň ten osmičkovej, že jo. Ten devítkovej může být pořád docela nebezpečný. Tak tu máme 53 TP zničený STG objekta, že tam je T69, potom tam je IS-3Ačko a Lansen. Zdá se, že ale vyhráváme, je to 7-4, na druhé straně to spojenci tak nějak udrželi, že jo, nepříteli se nepodařilo prorazit dál z toho města, což je ideální situace. Tak, IS-3Ačko znovu. No jasně, takhle to určitě neprojde, i kdybychom měli 1000 průbojnost. Takhle by mohlo. Krásná rána za 307, někdo ho dorazil a jdeme dopředu. Pořád ještě máme 775 HPček, což je docela pěkný. No, zatím tenhle ten tank hraju hodně agresivně, ale dá se to hrát i samozřejmě takovým opatrným způsobem, proto to má i přesný dělo, aby se to právě dalo zahrát velmi opatrně jako podpůrný střední tank. To mi podařilo dobře projet až sem. Zkusíme to. Ale ne, to nebyl chytrý nápad. Tam mají jde zásobník a ještě jejich Lansen. No, HPčka jsou pryč, posledních 91. To je dost málo. Teď bych potřeboval mít takovou tu schopnost pro nabíječe, která by nám zajistila rychlejší střelbu. No, tak Artina nás dorazila. Celkový skóre teda 1573 poškození, 282 asistence. Není to úplně nejlepší bitva, ale mohlo to být i horší, že jo? Tohle se ještě docela podařilo. Uvidíme, jestli se to vyhraje, protože 8-7, no, je to takový nerozhodný. Počkáme si teda na výsledkovou tabulku. No a máme tady výsledkovou tabulku, nakonec to teda skončilo porážkou, což mě docela překvapuje. No, co se dá dělat? Máme za to jednu menší medaili, účinná palba, týmové skóre nám říká, že na poškození třetí nejlepší z týmu, na zkušenosti pátý nejlepší z týmu a pojďme teda na další bitvu s Lansenem. Já doufám, že dneska se podaří nějaká epická bitva, nebo nějaká hodně dobrá bitva, že opravdu dneska tam bude něco, co předvede ty nejlepší schopnosti tohoto tanku. Ovšem nevím, jestli zrovna mezi desátýma týrama se to povede. Desítky, devítky, osmičky, naštěstí žádná ta artinka, takže jo, jako mohlo by to jít, ale tady budou potřeba goldy. 100% je tady budou potřeba goldy, zvlášť když chci jet tam, kde pravděpodobně budou nepřátelský těžký tanky. Všimněte si ale, jak rychle tenhle ten tank nabíjí. Na to, že dává 320 poškození na ránu, si myslím, že je to moc pěkný. Jenom pro připomenutí, APčka mají průbojnost 208, ta by mi tady určitě nestačila. Goldy mají potom 242 a i to bude dost na hraně, jestli to bude stačit anebo ne. Jdeme na to! Samozřejmě speciální 3D styl nám přidá... Nevím, co nám přidá. Co nám přidá speciální 3D styl? Vítězství a epické bitvy. Jo. Přesně to nám přidá tenhle ten styl. Tak jo. Tam jedou naši spojenci, doufám, že někdo jede sem. VCčko, Chariotýr, T28 Broťák, ale žádná hevina? Ale jo, jedou i heviny, dobrý. Nebojím se toho, že bychom tady byli úplně sami na téhletý straně. To se nestane. Ale to, že tady nemám tu žárovku, to mě hodně znervozňuje. Divili byste se až, jak moc mě to znervozňuje. Vždycky, když vystřelím, tak si říkám, no, teďka mě určitě uviděj. Naštěstí máme připravenou maskovačku, takže jdeme na to. Teď už jenom počkat, až to BCčko někoho odhalí a můžeme to tam střílet jednu ránu za druhou. No, ale... BCčko? Odhal někoho, určitě tam někdo je. Třeba ta E-stovka, nebo typ 4 Heavy. Doufám, že je někdo trošku slabší. Tyhle dva asi zrovna neprobijeme ani těma goldama. Teda z boku by to šlo, ale takhle zepředu nejspíš ne. E-stovka je tady. Ne? To nevyjde prostě. No, zkusíme. Nevyšlo to. Dobrý, on taky neprostřelil. Ale teď si říkám, viděl nás nebo střelil po té T-desíce, která z nepochopitelného důvodu jezdí za náma? Nevím. Opravdu nevím. No jo, nutně by to chtělo žárovku. Bez žárovky je tenhle ten tank, jako jasně, je dobrý, ale já jsem prostě zvyklý na ty tanky, které už tu žárovku mají, že jo. Já už mám hodně dobrý posádky, takže se mi nemůžete v tomhle tom divit. Tak tohle ne. Jako šance, že trefíme ten vršek, to je opravdu nízká šance. Musíme tohle, ale bohužel. A je to 0-3?
To nevypadá moc dobře, musíme tyhle ty dva rychle prorazit. Ani tentokrát to nevyšlo. Tohle se nejspíš nepodaří tak, jak bych chtěl, že jo? Prostřelit typa. Není úplně jednoduchý. Nic, bohužel. Opravdu veliká smůla. Jakýkoliv jiný tank, kdyby tady byl. Ale tak trošku jsem počítal s tím, že tady budou zrovna tyhle ty dva. U toho typa si myslím, že s těma goldama je aspoň nějaká malinkatá šance ho prostřelit, ale... On nám dal za 800! Jak je to možný? Tenhle ten tank je opravdu hodně papírovej. Co tedy jako máme teďka dělat? Tam jsou prostě pancéřáky, který nejdou sundat ani goldama. No, to jsme si teda moc nepomohli, že jo? Další pancéřáky na druhé straně mapy. Kritický zásah, takže žádný poškození, že jo? Bohužel. Ani žádná asistence. Proč to lítá do toho pásu? No tak, říkal jsem, že to má přesný dělo. Tak co se to tady děje? A proč za ten pás není žádná asistence? Já mířím jinam, než kam to lítá. Já nemířím doleva. Já mířím přímo na ten spodek. 517 HPček, to není zrovna moc. A nulový poškození, přestože už bylo vystřeleno 9 goldů. Tahle bitva dopadne ještě hůř než ta první. Teda ne, že by ta první byla nějaká špatná, ale... Víte co, já bych chtěl opravdu nějakou hodně povedenou. No konečně nějaký průstřel do Emila. Výborně. Taky švédský tank, no. Souboj švédských tanků. Další pěkná rána za 306. Sice, jo, goldama, ale už nám tam přibývá nějaký poškození. Proč máme modrýho hráče v týmu? To vůbec nevidím rád teda. Ještě jedna rána, super, ale nějaký goldy si musíme nechat na ty víc pancéřovaný tanky, takže zpátky na APčka. A možná, že nebudeme ty goldy ani potřebovat už za chvilku, že jo? Tohle je tak prohraná bitva, že prohranější už ani bejt nemůže. Ale i tak další pěkná rána, ale tomu FVčku bych se chtěl docela vyhnout. Ten modrý tank má dokonce ban. Řekl bych zaslouženě, ale teď nám ta desítka tady chybí v tom týmu. Rychle pryč odsuď. Nevím, kolik bych musel mít HPček, abych přežil ránu od FVčka zezadu. Ještě pro ghetto. No jo no. Nás už zahnali úplně do kouta a není divu, je to 2-9, 2-10. Totálně prohraná bitva. Ale šance si dát ještě jednu ránu. Super, za 338, to je pěkný. Nějaký poškození bude, zase musíme to brát tak, že tahle ta bitva jako nenabízela vlastně nic. Uteklo nějakých 5 minut a je to 2.13, jo, tady se nedalo nic dělat. I tak ale 1569 poškození, 970 asistence. Já se trošičku bojím toho, že budou desítky, které budou mít menší poškození, což v takovémhle matchmakingu bývá trošičku ostuda většinou. A tu modrou desítku teda ani nepočítám. To snad není možný, on dostane nejlepší matchmaking, jaký může dostat. Nemá tady žádný artinky a jediný, co ho napadne, je střílet spojenecký tanky. Proč? No, máme za sebou druhou porážku a opět máme dvě menší medaile. Zase účinná palba jako minule, ale jako bonus k tomu mistr dělostřelec. Týmové skore nám říká, že na zkušenosti druhý nejlepší, na poškození čtvrtý nejlepší. Ne, tohle jsem nechtěl vidět. To ne, podívejte se dolů, co tam máme za tanky. E75, 0, objekt 430 účko, 0 a nejspíš ještě minus. Minus 954. Ne, to jsem neměl vidět tohleto. Tohle není to, co chci vidět, když hraju World of Tanks. Někoho, kdo má minus 900. Ach jo, jak se tohleto může stát? No, pojďme na třetí a poslední dnešní bitvu. Zatím ale jako dvě dobrý bitvy. Lansen se dokáže přizpůsobit i špatnému matchmakingu. V dobrých rukou samozřejmě. A já si troufnu říct, že na to, že s tímhletím tankem mám strašně málo bitev, tak se mi s tím docela daří. Já si myslím, že dobrý. Zase střední tank na 8. týru většinou mívá problém, že se dostává mezi desítky, že jo, mívá špatný matchmaking, teda zatím, kdo ví, jak se to změní časem. A ten matchmaking je jako vidět, že jo. Stejně jako to bylo s tím T54 prvním prototypem, kde ten matchmaking taky stál za nic, tak to tu máme zase. 9. týry a 8. týry. No, jdeme na ně.
Kam tady pojedeme? Asi podobně jako s tím T-54 první prototyp, kdo jste to viděli, to znamená, že pojedeme tak, jak jezdí lehký tanky. Ale tudy. Tohleto je opravdu zajímavý tančík, ten Lansen. Je to něco mezi středním tankem a lehkým tankem. Já vím, zní to docela zvláštně, ale jo, taková kombinace to je a k tomu je namontovaný hodně silný dělo. Opravdu doporučuji. Za mě dobrý tank. Hodně dobrý. Problémem teda je to, že málo kdo má na takovýhle tanky dobrou posádku, no. Kdo hraje švédský střední tanky je aspoň 8. týru. Moc vás asi nebude, co? Zvlášť, když takovýhle střední tanky ještě nejsou ve hře. Končí to na tom 7. týru a do té doby nestihnete získat pořádnou posádku, tím, že je musíte přeškolovat z lehkých tanků na střední tanky, potom na těžký tanky, že jo, tak kde sebrat pořádnou posádku? Prostě nikde. Tady se začíná opravdu od nuly u tohoto tanku. No ale na druhou stranu, pokud už jste špatnou posádkou, se s tím tankem dá zahrát hodně dobře a je dobrý, tak si představte, jak to bude vypadat s tou dobrou posádkou. A teďka jsem to totálně prošvihnul, protože je tady nějaký divný terén, co se to tady děje? No, nevím, prostě moje chyba. Tohle jsem mohl trefit toho Ferdinanda. Sklopení děla jedinečný. Tak co, ukáže si ten nepřítel a nebo radši ne? Ani bych se nedivil, kdyby se radši neukázal. Kdo tam máme? Ne. Neprostřelila. Zrovna M46 Patton a zrovna vyjede jenom tou věží. Vyjel hodně dobře. Takhle tohle ne. Typa 4 Heavy už znova ne. Jednou mi to stačilo v minulý bitvě. Tentokrát to tady opravdu nepotřebuju. Jedině, že bych našel nějaký způsob, jak se mu dostat dozad. A nebo nabít nějaký speciální náboj, který probije úplně všechno, i japonský těžký tanky. Třeba speciální náboj, který by fungoval proti nehistorickým tankům. Který by je vrátil tam, kam patřej. Zpátky na nákresy. Samozřejmě nemám nic proti nehistorickým tankům. To určitě víte, že jo, když mám taky jako oblíbený tank KV-5. Pěkná rána za 300, super. Tak jo, nabijeme si goldy a přeci jenom budeme muset zkusit to, co nám sem jede nahoru. Typ 4 Heavy, M46 Patton. No, nebude to úplně nejjednodušší, ale takhle z boku by to mělo jít. Rychle, než mu dojde, že se mu můžeme dostat do boku. Pěkná rána za 283, konečně to prostřelilo do toho Taipa. Říkám konečně, protože v té minulý bitvě jste to viděli sami, toho nešlo prostě probít. Další pěkná rána. U toho Taipa je vždycky důležitý trefovat tuhle tu horní část, když střílíte z boku. Jenom taková rada, anebo věž. Třeba, když jsme hráli klanovou kampaň, tak jsem se setkal s tím, že spousty hráčů střílelo do boku Taipa trošku níž. A tam už se to počítá jako pásy, což samozřejmě třeba s hýtama moc neprostřeluje. No, 53 TP tam máme. To určitě neprošlo a nejspíš ani netrefilo. To byl jenom takový pokus, takový experiment. Tak ale z druhé strany nám docela projíždějí tanky, takže já si myslím, že na čase je tady zastavit. Dál už neprojdou. Type se nám jen tak dozad nedostane, než by to vyjel, tak by to chvilku trvalo a do té doby se stihneme, když tak přesunout někam pryč. Jak tak koukám na tu mapu, tak jejich T-95 nezažívá zrovna tu nejlepší bitvu. Ta z toho asi nebude moc nadšená, že tam kolem ní jezdí 8 našich tanků. Tak kde je první nepřítel? Kdo se ukáže jako první? Pantera? Nikdo? Je to Pantera. Cože? Jak je to možný? Tomu ani nevěřím. To mělo trefit a dokonce by to i prostřelilo, kdyby to trefilo. A veliká škoda. Teda, ne škoda, je to Pantera samozřejmě před náma, ale víte, jak to myslím. Doufal jsem, že by mohlo být další poškození, takže zpátky na goldy. A máme tady nějaký tank, který ještě pořád nebyl dořešen. Super, první zničený tank a je to hnedka typ 4 Heavy. Tak ještě 53 TP dostane. Super, za 355 a on ještě vystřelil. Samozřejmě tenhle ten tank nabíjí velmi rychle, takže nabijeme dřív než on. A on může teda dostat další pěknou ránu. O ne, spojenci, výjimečně bych chtěl, abyste nekepovali. Chci si ještě trošku nastřílet, prosím.
Tady je konečně šance získat nějaký pořádný poškození v téhleté bitvě. Nekažte nám to. Ale ne. Jo, dobrý. Neměl bych se radovat z toho, že dostanu nějakého našeho spojence, ale víte co. Každý chce poškození. Zaměřujte. Pěkná rána, ale teda tady dávám APčka. Na tohle to opravdu střet goldy nebudu, takhle ze zadu. To je HMko tam, to je jasný poškození, dokonce další zničený tank, super. Tak. A třetí zničený tank. Ještě tu panteru. A mohl by to být i čtvrtý tank. Pantera jde přímo sem, no tak. Proč? Řekněte mi někdo, proč to netrefilo, ta pantera má kolem sebe snad nějaký magický štít, ale aspoň díky tomu máme čtvrtý zničený tank. Kdybych ji předtím trefil, tak by dorazil ten náš spojenec a čtvrtý tank by z toho nebyl. Tak dneska to zakončíme krásnou bitvou, která se opravdu povedla. Vítězství, konečně aspoň nějaký vítězství a vzorný tankista první třídy, k tomu ještě tři menší medaile, takže tohle to se opravdu povedlo. Krásná bitva. Týmové skóre nám říká, že na poškození druhý nejlepší z týmu, na zkušenosti první. Podrobná zpráva nám potom říká, že výdělek je 47 489 kreditů, což je taky hodně pěkný. No a zakončili jsme to opravdu hodně dobrou bitvou, což mě těší, protože přesně takovouhle bitvou jsem to chtěl dneska zakončit. Z tohoto videa ze hry World of Tanks, kde jsme vyrazili na bojiště jen tak pro zábavu a zároveň otestovali nový prémiový tank, to bude pomalu všechno. Co bych vám řekl na závěr k tomuhletomu tanku? Připravte se na to, že budete často jezdit ve špatném matchmakingu, ale pokud si na to zvyknete a dokážete se tam tomu přizpůsobit a nebudete si hrát úplně na hrdinu, který prostě drtí první linii, tak s Lancenem budete spokojený. Za mě výborný střední tank a to já nejsem zrovna fanoušek středních tanků na 8. týru. Za tenhle ten tank ale velký palec nahoru. Doporučuju. Z tohohle videa už je to ale opravdu všechno, takže já doufám, že se vám to video líbilo a že jste se u něj bavili tak, jako jsem se u něj bavil já, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, takže zatím čau!